I letos zamířili na veletrh Job Challenge stovky studentů a čerstvých absolventů vysokých škol ve snaze najít své vysněné zaměstnání. Tento rok představil veletrh přes 60 zaměstnavatelů, kteří hledají nové zaměstnance a stážisty do svých řad, a to hned z 16 různých oborů. Takže ti studenti mají možnost se teda s nimi setkat, představit se a třeba najít si nějakou stáž, najít si nějakou brigádu nebo nějakou práci, nějakou třeba spolupráci. Součástí veletrhu byla i bezplatná konzultace životopisu i motivačního dopisu od kariérních poradců. Taková, co se nabízí asi nejvíc jako chyba v životopise, tak by byla prostě nějaké gramatické nebo nějaké stylistické. Organizátoři přichystali pro účastníky veletrhu také workshopy a přednášky. Zájemci se na nich dozvěděli, jak vylepšit svůj profil na LinkedInu, jak na work-life balance, nebo vůbec to, jakou kariérní cestou se vydat. Tak hlavně dělejte něco navíc. Od začátku studia až do konce. Mějte různé typy brigád, různé typy stáží, opravdu čím víc, tím líp. Takže nazbírejte co nejvíc zkušeností, ať potom, když vyjdete tu školu, tak víte, co chcete a jdete si pro ten svůj dream job. Svůj stánek měl na veletrhu například i Český rozhlas. Návštěvníci si vyzkoušeli, jaké to je být hlasatelem zpráv a namluvili si svůj vlastní vstup. Na něj dostali i okamžitou zpětnou vazbu od hlasových koučů. Jejich hlas se poté uložil i do databáze uchazečů o stáž. Demokratická kandidátka Harrisová slíbila. A co na veletrh říkali studenti Masarykovy univerzity? Že prostě se dívám, jak to funguje, seznámuji se s novými lidmi. Tady super, je tady spousta stánků, lidi se s váma velmi rádi baví, vysvětlí vám všechno. Svůj stánek měla na místě i Masarykova univerzita, která nabízela zájemcům pracovní pozici napříč všemi fakultami. Pro Muni TV, Anna Maria Beňová, Anela Cezarová.